Clash of the Stars je v současnosti fenoménem. Tahle organizace bojových sportů se inspirovala v Polsku od tamní organizace Fame. Ta v popularitě na sociálních sítích dokonce poráží etablovanou značku KSV. Obrovskou popularitu má i její český ekvivalent. Během 2 let tahle partička došla od prvního turnaje v Českém Těšíně, který se konal bez diváků, až do vyprodané pražské Fortuna Arény s dalšími desítkami tisíc fanoušků sledujících tuhle show prostřednictvím placeného přenosu. Já u toho absolutně vypnu a pomáhá mi to se nějak jako mentálně restartovat. Určitě tam nehledám přehnané sportovní výkony, nehledám tam ani ten úplně největší bizár, ale prostě jenom mě zajímá, kam až to vlastně zvládnou takhle vyšponovat ti organizátoři, a je to prostě jenom relax. Vlastně mně třeba přijde zábavné a zajímavé sledovat, jak ty lidi, kteří v životě třeba ani nesportovali, najednou vlastně trénujou a je tam vidět ohromný rozdíl, kdo to bere vážně a kdo opravdu tam jde za sebe jenom dělat šaška a získat něco na sociální sítě. Clash vzbudí v lidech emoce. Je to neskutečně bizár. Já vždycky říkám, že to je taková výměna manželek pro mladé. A ty emoce opravdu budí i nenávist. Názor na tenhle podnik přidal docent Jakub Macek, kantor a sociolog z Masarykovy univerzity v Brně. Připomeňme, že na podobném principu gladiátorských zápasů funguje taky OKTAGON a další MMA organizace, které v posledních letech úplně převrátily žebříček popularity sportu v České republice. Já si myslím, že není fér to nazývat bizárem. Respektive je účelné to nazvat bizárem, protože to je to, co přitahuje pozornost. Když něco nazvete bizárem, tak říkáte, že to je divné, výjimečné, obskurní a že se to vymýká naší každodenní zkušenosti. A tím pádem si myslím, že to je dobrá marketingová strategie, nicméně bizarního na tom v podstatě vůbec nic není, vzhledem k tomu, že to je něco, co napříč lidskou historií můžeme v nejrůznějších iteracích, v nejrůznějších formách sledovat zas a znovu. A nakonec byly to podobné typy událostí, které dali vzniknout nakonec poměrně ustáleným a respektovaným formám sportu, jako je třeba box. Že? Je to, jak říkají Dajen a Kac, potřeba takzvaného soupeření, tak to rituál kontestu, rituál soupeření, kdy se před vámi odehrává konflikt, střet, který podléhá nějakým pravidlům, byť se tváří, že nepodléhá, je nějakým způsobem regulovaný a vy víte, že se díváte na nějaké soupeření, které vždycky má začátek, vždycky má konec, má svého vítěze, má svého prohrávajícího. Na konci v podstatě spolu sdílíme tu situaci, kdy si říkáme, OK, víme, jak to dopadlo, pravidla byla dodržena a skrze to, že se to takhle stalo, se vlastně utvrzujeme v tom, že ten svět, který sdílíme, furt běží, jak má. Furt běží podle stejných pravidel, drží pohromadě. Jo, proto se rádi díváme na fotbalová utkání, proto rádi sledujeme volební střety, proto se podíváme na finále voleb, prezidentských voleb ve Spojených státech, proto se podíváme na wrestling anebo na něco, čemu říkáte bizár. Clash zrealizoval představy, o kterých jsme nevěděli, že vůbec máme. Kde jinde se vám poperou herečky z filmů pro dospělé, výstřední influenceři nebo běžně distingovaný Jaromír Soukup. Příštím cílem mají být dokonce politici. Rozpětí sociálních vrstev podílející se na této zábavě nemůže být širší. Tohle je zkrátka dobře vzrušující kvůli tomu, že se tam potkávají postavy. A berme to tak, že jsou to sice reální lidé, ale my je zakoušíme jako v podstatě mediované charaktery, jako postavy, které jsou zhruba stejně fikční nebo nefikční, jako Rumcajs a nebo Yoda z Hvězdných válek. A my si je tady prostě potkáváme v nových situacích, v nových juxtapozicích, v nových kontroverzích. A to je na tom vtipné a zajímavé. Ale to je ten stejný způsob, jakým pracují například komiksové fikční světy, že? Které proti sobě pouští různé typy hrdinů z různých typů, z různých komiksů a ty diváky nebo čtenáře, diváky těch filmových adaptací, čtenáře těch samotných komiksů to baví právě, protože se tam střetávají ti, kteří by se jinak nepotkali. A ta slast jde z toho, že se prostě potkávají různé kontexty. Přesně tyhle principy potkáváme v americkém wrestlingu takřka po celé století. Mě to ani nepřekvapuje, ani nešokuje. Naopak to je integrální součástí zase toho žánru. Pošlete prťavého proti obrovskému a odehrávají se
tam pak v tom ringu, v těch klecích nebo kdekoliv jinde věci, které jsou v úvozovkách šokantní, protože jsou vlastně velmi předpokládatelné a celá ta strana je v konfrontaci aktérů, věcí, situací, které by byly zdánlivě nemyslitelné nebo zdánlivě nepatřičné. Tak jako tak, tento business plán funguje jako dobře namazaný stroj. V publiku najdete bulvární celebrity i zuřivé 15-leté faninky. A takto narvaná holešovická hala nebyla snad od titulu Sparty v roce 2007. Tahle akce je rovněž vizuálním zážitkem, bouřlivé nástupy bojovníků, parádní obrazová i zvuková show, temnota a napětí je všude přítomné. Já v tom úspěchu Clash of the Stars vidím dva faktory. Jedno je velká přidaná produkční hodnota. Ta akce opravdu vypadá epicky. Oni opravdu zapracovali na té prezentaci, mají různé ty tiskové konference, mají to profesionálně natočené, ozvučené, sestříhané. Vypadá to opravdu jako televizní zábavný produkt. A ten druhý důvod je, že tam právě kombinují spoustu různých faktorů, že ať už tam jdou proti sobě nějací youtubeři, cringepluenceři, tiktokeři, ale tak i třeba osoby z bulváru nebo oni plánují nějaké politiky a když se podíváme na ten poslední Clash of the Stars, tak tam máte proti sobě youtubery, máte tam proti sobě tiktokery, nějaké úplně lidi, kteří dělají bizarní výzvy, pak tam máte profesionálního zápasníka versus jakéhosi influencera. Vás jenom vlastně zajímá, jak moc by obstál tady ten člověk z posilovny proti opravdu jako člověku, který se tomu roky věnuje a najednou to vidíte. Vidíte tam vlastně zápasy youtuberek a influencerek, které se na těch sociálních sítích navzájem vyřvávají několik měsíců a teď si to takzvaně vyříkají. No a vidíte tam Jaromíra Soukupa s psychopatem Bejrem. Byť jenom pár vteřin, tak tohle je věc, která prostě má ten potenciál oslovit fakt co nejširší publikum, protože si tam každý najde svoje. Clash of the Stars je z nějakého momentu do té doby, než se stane nějaký velký průšvih. Ten průšvih se může odehrát přímo v té samotné kleci. Viděli jsme tam zápasy dvou profesionálů versus dva youtubeři, kde já jsem si myslel, že opravdu je zabíjí. To samé teďka, když jsme viděli vlastně Mikuláška s nějakým tím žralokem. Tak jsem si říkal, ten člověk umře, on mu prostě ukopne hlavu. A to si myslím, že nemají vůbec podchycené a že je to hodně postavené na nějakém půdu sebezáchovy těch profíků v tom ringu, ale nemyslím si, že to tak jde do nekonečna, nehledě na tu třeba nějakou bojovou náladu, do které v té kleci spadnou, opravdu se může něco ošklivého stát. A ta druhá věc je, že si nehlídají limit těch osobností nebo těch bojovníků, kteří tam jsou, protože tam opravdu nejsou vlastně jako dobří lidé nebo nějací lidé, kteří by měli mít nějaký pozitivní vliv na společnost. Třeba Tadeáš Veselý, kterého tam napadl jeden z fanoušků a vlastně doteď internetová komunita spekuluje, nakolik to bylo nahrané, nakolik to bylo vážné, protože tam padaly věci jako zástava srdce. To jsou opravdu věci, o kterých by se nemělo žertovat a nevyužívat je k nějakému promu. Tak tam si myslím, že se trochu překračuje ta čára, nehledě na to, že to je člověk, který má české masové vrahy vytetované na předloktí. Tak těm by asi taky úplně člověk neměl dělat reklamu, tak je to v nějaké té míře a myslím si, že je nebezpečí jak v té kleci, tak mimo ní. A to je ta věc, která ten Clash of the Stars může stát nějaký jako kredit, který doteď má a to je ta věc, která jí může celou potopit.